Navštívil nás jeden Ambrosius Strong, super. Líbí se mi tady obal, protože je takový jednoduchý, jde vidět, že prostě ti, co navrhovali tenhle obal, se prostě s barvama nešetřili. Je tady zlatá a všechno je v takovém pěkném odlesku, takže tohle je určitě rozemletý rubín a natřený na onu plechovku. Pěkně se vyhráli i se zlatou barvou, kterou taky natřeli na plechovku. Jinak tady výtažek z hliníkové barvy, což se mi až tak nelíbí, vypadá to už míň kvalitně, no. Takže tady jsou všechny nedůležité údaje. Jo. ALK, ALC, APK 7 jo, 7 2 7 2 OBJ vol O sigma. Je tu i obrázek, že to nemají pít tlustí lidé, protože by potom ještě víc tloustli a to nikdo nechce, no. To by pak přišli na bazén v letě a skočili by tam bombu a už by to nedopadlo dobře. Objem neto količina, zawartość neto, kantiate neta, O sigma em 0, 51 Takže má to 0,51 to nevím, co znamená. Pak jsou tady nějaký podivný plotek, je poměrně větší, než co jsem viděl teďka v hospodě. A docela mě to mrzí, protože dali tady větší plotek, než jsem měl na lístku. Jo. No. Má to i tenhle uzávěr, což mě docela štve, protože nevím, jak se to pořádně otevírá. Aha, jo. Tento nápoj strašně pění při otevírání, proto je dobré ho nějak uklidnit předtím. A pro svoji chuť a nejen proto se tenhle nápoj využívá jen v krajních chvílích a ten, kdo říká, že to pije pro chuť, je největší lhář na světě. Zase jsem se nadechl vzduchu. Tady je A1. Nevím, proč to tam je. Jinak tohle je něco jako pojistka od granátu. Když se odjistí, je zle. No, myslím si, že místo oné hliníkové barvy měli dát kvalitní stříbrný nátěr. Hodilo by se to
na styl chuti tohohle pití, že protože je tohle low-endové pití je dělané pro vyšší třídu, tak prostě by to měli i taky zpracovat tuhle plechovku. Je to... Líbí se mi na tomhle stylu to, že kdyby si někdo koupil větší množství, třeba 3 nebo 4, tak si může dát prostě a do nejbližší popelnice to vyhodí, ne jak třeba u Bráníka nebo Primusu nebo u jakéhokoliv jiného nápoje, tak je taková skleněná lahvička, potion, a ten se dá vrátit a je to takové blbé nosit sebou v batohu lahve na vrácení. Sice je z toho pak nějaká odměna, ale ta odměna není tak dobrá jako okamžité vyhození téhle věci. Historie nebo výroba samotného Ambrosie Strong by mě docela zajímala, protože nedokážu pochopit, jak prostě kvalitní nápoj se ukrývá v tady téhle povětšině černé plechovce. Co se mi líbí, tak že tady dali zkosit hrany 10x30 stupňů a pak ještě zaoblit. Tady naspod dali 5x45 stupňů a zaoblit. Což je takové, neřeže to. A dá se to, jo. Párkrát se mi dokonce stalo, že když jsem pil tenhle nápoj, tak jsem měl v puse takové podivné pevné kusy, jako třeba když se jí jogobela, tak je tam ten takový ten prostě co teče a pak takové ty hnusné kousky, které prostě tak někdy taky nalézám v tomhle nápoji, ale to se snažím ignorovat a říkám si, že to jsou zbytky obědu na mých rovnátcích a vychází mi to docela dobře. Co se mi nelíbí na téhle plechovce, je to, že nevidím dovnitř, takže nevím, kolik tam je, ale už je tam jen pěna, takže to půjde do koše.